Zdravíme unikátní stěžné vločky a vítejte u dalšího Proč máš berle?. Když vy se ptáte na namentí otázky, a já je čtu z mé jogi 920, takže jdeme na to. Proč máš berle? Berle mám kvůli tomu, že jak víte, tak jsou z hliníku. Tohle víte díky minulému dílu. No a hliník ten velice dobře vodí teplo. To znamená, že se dá používat zároveň na chlazení. Takže já tady naleju nějakou chladící kapalinu a v těle těch horkách je mi úplně skvělé. Problém je, že svině můj spolubydlící do toho soustavně leje lávu. Proč v dnešní době už není taková evoluce, jakože by se z dnešních opic vyvíjeli pralidé. No, moje vědecká část, mysli vám chce říct tu klasickou konspiraci, ale řeknu vám, jak je to skutečně. Ve skutečnosti evoluce funguje stále a funguje docela masivně. Opicím v zoo a i v přírodě se běžně rodí pralidé. Ty jsou však odejmány vědci. A následně je z toho skládaný parlament. Proč Číňané vaří z psů? Je to úplně jednoduchý. Je to kvůli veganům. Vegani totiž přijeli do Číny a řekli, nejste vy pokryci, vy máte psy jako domácí mazlíčky, ale pečete kuřata, vaříte kuřata, krávy, prasata. Není tohle to těžce pokrytecký? A oni řekli, jo, je. Yeah. Tak začali žrát i psy a kočky. Ak by si stretol sám sebe z budoucnosti, na čem by si sa jako prvé spítal? Našli už ty těla. Našli ty těla těch lidí, kteří pokládají blbý otázky? Myslí si, že existuje planeta retardů? No, podle teorie multiverzu, mnoha vesmíru, by mělo existovat všechno. Mělo by v nějakém vesmíru existovat jakákoliv možnost, včetně jakékoliv podoby planety. Je teda zrovna náhoda, že zrovna v našem vesmíru je planeta retardů a my na ní zrovna náhodou žijeme. Vyrostl ti občas nosu chlup, který těším rád. Hele, mě je 30 když mi by bylo 25, tak mi dostalo takový množství chlupů z nosu, že jsem si z toho mohl udělat knírek. Teďka, teďka jsem plešatej a učesávám si chlupy z uší do tohletoho účesu. Co mám robiť, keď se mi nezobrazuje reklama na vyš? Vůbec nic. Mně se párkrát zobrazila reklama na viš a řeknu tím, já na to klikl já na to klikla, tam vyskočilo, hnedka z začátku, že se musím nejdřív registrovat, abych se mohl kouknout na to jejich úžasnou stránku s jejich úžasnými produkty. A to je jako naser, co budu chtít příště, abych jim vykouřil? Já raději chodím na gearbest.com, kde jsem například získal tuhle skvělou novou 3D tiskárnu. Když to tak v popisku videa, můžete kliknout, kouknout. Uděláš něco, co je mainstream? Já se chovám jako kokot na internetu. Jak moc mainstream ještě můžu být? Proč nemáš rád Slovákov? Já miluju Slováky. Já miluju jejich červeno-hnědou srst. Já miluju, jaký mají rostomilý tlapky. Já miluju ty jejich čumáčky. Já miluju, jak si hrajou bez sněhu s dyněma a takovýma věcma. Já prostě miluju... Počkej. To jsou červený pandy. Slováci. Jo, jo, to jsou čuráci, ty nesnáším. Slovenky jsou OK. Jak to, že když v předchozím díle skončil vesmír, tak najednou zase existuješ a natáčíš další díl, proč máš berle? No, skončil vesmír. Ale já žiju prostě v nějaký nekonečný smyčce, nekonečného utrpení, kde říkám pořád doklady samý hovadiny. Všechno se opakuje a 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 opakuje. A jen občas se něco změní a já nemůžu zemřít a opakuje a opakuje a opakuje a opakuje.